Já jsem Dex, já jsem u 25. dílu Let's Play z hry Minecraft ze Skyblocku a dnešní díl bude takový pohodovější, protože jsem se rozhodl, že si dáme chvíli odpočinek od našeho skladu, který za chvíli bude hotový konečně, ještě tomu dávám tak dva díly a v dnešním díle se budeme věnovat krávomatu. Pokud jste někdo viděl včerejší díl ze Zaplayserru, který jsem včera vydal, je to neděle, kdyby někdo neviděl, tak jsem tam vlastně ukazoval i krávomat. Byl to prostě díl, kde jsem všechno představoval z toho serveru, co jsem tam udělal a tak dále. Takže kdo ho neviděl teda, tak můžete se proklinout přes tady ten odkaz, který vidíte tady na obrazovce. A kdo ho viděl, tak teda už ví, o co jde. A můžeme se teda do toho pustit. Jediný problém, co tam je, tak vlastně je tam využívána láva. Zase. Takže my to budeme muset udělat jako cobblestone generátor. Ale já si ještě vezmu, mám tady kyblík prázdnej? Nemám, tak si udělám novej, to nevadí. Máme železa dost, i víc jak na mém singlu, kde máme tyjo, který je hodně rozlostej teda už jako, mám tam hodně věcí, ale musím tam teda udělat nějakou Iron Glen farmu, ale to nebude jenom takové, ale malá Iron Glen farma, to bude větší. Tak. A já nevím, jestli teďka bude v pohodě, protože já tady s tu lávu teďka u tu díru, tak já ji vlastně dám semka, aby prostě, hej, to on poteče tam, doufám, že jo, hele, doufám, že jo, zkusíme to ověřit, protože vlastně já potřebuju, aby dosáhla i na tu druhou stranu. Dosáhne sem. Dosáhne. Nedosáhne nebo dosáhne? Měla by ale, i když já to tam asi budu muset předělat, takže asi uvidíte poprvé, jak to tam je. Takže si to nějak budu muset posunout. Aha, jo, dobře. Takže tady si to uděláme asi takhle. Tady mám ještě tak materiál no to uvidíte. Jo, teďka by to mohlo být, ale kdybychom to udělali takhle, tak by to mohlo být. Tak, teďka musíme teda rychle zbourat to, i když ono tady moc nepluje, takže v pohodě. Čekaj, tak ono to tady je, takhle ne. Ne, takhle ne. Funguje to? Funguje, tak super. Takže láva se nám teda dostane na tajistou stranu, teďka musíme teda ještě udělat na tajistou stranu, ale nejdřív tam budeme muset udělat schodiště, což já si asi jdu prvně vysvět, protože budu pracovat s vodou, protože se budu potřeba spouštět dolů, aby jsem vlastně udělal ty schody. Takže se teda vyspím, aby mě když tak něco neschodilo. Aby jsem se nedělal nikdy, kdyby mě něco schodilo, protože to by nebyl zákon schválnosti. Dobře, já to asi udělám formou timelapsu. Nevím, jestli z replay modu, ale jo, dáme to z replay modu. Takže příjemné koukání a já jdu teda na schody a rovnou si ukážeme, nebo rovnou i posem v tom replay modu tu ten krávomat. Není to krávofarma, ale je to krávomat. Tak, super. Ale nevyzbydou mi asi redstone lampy, takže budu muset do dalšího dílu tričku si pohrát s mobtrapkou a tričku tam farmit. Tak. OK lidi, našel jsem vesničana, který prodává redstone. Teďka jsem si ho nakoupil, že prostě jsem nenatáčel. Takže prostě vykoupil jsem si od tohohle vesničana takhle, měl jsem asi 5 smaragdů, 2 jsem měl, pak 3 jsem si ještě nakoupil z masa, který jsem tady měl. Prostě za to maso Rotten Flesh jsem si koupil smaragdy a za ty smaragdy jsem si koupil redstone. Jdeme na to, takže užijte si timelapse a zatím ahoj. I don't mean draw up, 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 I don't mean dra
Lidi, jsem tu zpět a jak jsem si třeba před dvouma rokama myslel, že s Redstonem teda nebudu umět, tak teďka si myslím, že jsem dělal svůj nejlepší výkon, protože ten Redstone obvod ten je hrozně složitý a uvidíte sami, jak asi sněžilo, takže to tady je zasněžený, protože já jsem ještě farmil ten Redstone a masa v tým obtrpce, aby prostě jsem měl nějaký ten redstone. Nakonec jsem si ho nafarmil stack. A prostě stack cca. Tak, tady to jsem tak nějak udělal potom jakoby vchod, že jo, protože ty krávy tam musíte nějak namnožit, jo, takže semka přijdete, ona se zapne voda, tady začnou skákat, vy je nakrmíte, pak se zase dolů, prostě tady pak udělám nějaký přístupový místo, bude to tady hezčí, s tím designem si pohraju. No a ještě vám teda chci ukázat ten redstone vod, ale to nevím jak udělám, to musím asi tady zase nahoru. A tady skočit, jo. Já jsem se pomalu nedostal ani zpátky, jo, já jsem šel tudy, jo. Tudy jsem šel zpátky, jo, tady byly, tak kdyby jsem to odvolil, tak tady jsou ty dveře, jo. Takže kdyby někdo nevěděl. Protože nevím, jestli to v timelapsu bylo tak až tak vidět. Tak, OK. Je to tady hrozný, jo, tady jsem měl připravený ještě nějakou cestičku, že to můžu skopat, jsme měli to. Tak, aby se vám to tak nějak vysvětlil. No, máte tam prostě tlačítka a jednu páčku. Páčka ta je tady, takže prostě tady vede obvod, tady jo, ta vede. Do tady jsou bloku, za ní je redstone torčka, která je zaslá, pak když to zapnu, tak je rozsvícená, tím pádem aktivuje tady ten blok, kde vlastně je piston a ten se roztáhne, nebo ten vlastně, čekej, když tady to, jo, tak tady je ještě jedna torčka, která vlastně je zaplej, vlastně vidíte tam tu redstone torčku, možná jo, možná ne, tam jo. Teďka tam byly nějaký partikly, tak vlastně je zaplej. Ještě aby jsem teďka kdyby jsem páčku dal na druhou stranu, tak tak se vlastně vysune a pustí tu lávu. A pak když by jsem zase otočil tu páčku, tak je zase zasunutej a ta láva tam neprojde. Tak, pak tady je další prout, ten je tady nahoře, to je myslím, že jo, to je voda, která vede tady dolů. Jsem tady musel právě že nějak udělat tady ten obvod nějak zjednodušit, protože zabírá celý místo, tady to místo, jak je to tady. No a pak jsem teda tady protáhl ten obvod na tu vodu, která vede normálně takhle, to je jednoduchý obvod, takhle až nahoru a je tam zapnutý ten dispenser. Tak, pak tady je teda poslední obvod, ten je tady veprostřed, takhle prostě vede, jo,
repeatery nějaký, aby se mi třeba tady ten nespojil ten redstone, jo. No počkej, tady je špatný, že jo. Tak, pak to vede teda tudy. Tudy. Jo, až sem. Jo, a tady prostě až k tomu, nevím, co to je. Jo, k tomu pistonu, jo, kde se pak vysune a je to v pohodě. Ne, počkej, to je piston, jo, to je vlastně piston, který vlastně má vysunout ty, nebo strčit ty malinkatý telátka tam dolů, kde pak vyrostou a pak až vyrostou, tak prostě tam pustíme lávu a budeme z toho mít maso. Tak. My tam teďka musíme dostat nějak ty krávy, nebo jo, tady by jsem to mohl zastavit. Jinak s tím designem si teda pohraju, jo, a kdyby nikdo neviděl, jak jsem spojil teda tu lávu, tak ono je takhle veprostřed ta láva a takhle jede do... Jo, tady myslím, že jsem udělal, se to seklo, protože já, jak jsem tam... Jo, no, jak jsem tam vlastně experimentoval, jo, tak jsem dal tu... cedulku pryč, jo. Jasný, jo. Takže... A, už jede, super. Ještě jsem si to všiml, tak super. Tak vlastně teda tady jede. Kolik tam máme už, jo. Ty kráso, OK. Já to nevybíral, tam byl možná tak stak. Wow. Dobře. Tak vlastně tady pak teče ta láva, pak teče takhle dolů a pak tam je ta díra, kam vlastně teče. A tam je teda dole ten piston. Tak já to teda tady zastavím. Tak. Jsem rád, že se mi to takhle povedlo, protože to bylo složitý. Já tady hrál asi tak hodinu. Nebo přijde mi to jako hodinu, nevím, jak dlouho jsem tady teda hrál. Ale je fakt to složitý. To vám můžu říct a zaručit. Tak. A my jdeme teda pro... Já si tady z toho udělám tyho bordel truhu. Takže... Mám tady bordel všude. Tak. Potřebuju. Potřebuji kluku. Tak a já si tam dojdu pro Stonebrick. A tady si všechny krávy tam pokusíme dovíst, což nevím, jak se mi povede. Protože krávy jsou krávy a chovají se tak krávy. No ještě vezmeme půstaku, tak. Tak. Dobře. Už se trošku smíval, no to je jedno. Tak já teda udělám nějakou tu, nebo pokusím se udělat nějakou tu cestu tam do toho krávomatu a uvidíme se za chvíli, takže zatím čau. Tak dobře, mám to teda dostavený. A teďka přijde taková menší zkouška, hej, krávo, pojď. Jdeš, super. Zatím jenom jednu krávu, jestli to půjde, jo. Takže oni tam taky musí nějak spadnout a to bude trošku složitější. Jinak to nebylo ani až tak těžké, protože ono to je docela blízko. Dělej, neloudej se, kurňa. Tak jdu, ne. A, pojď. Hele, co mám? Co mám? No, tohle mám, no. Dělej. Tak. Teďka uvidíte to vlastně, že to není nějaká složitá cesta, prostě už jsme tady, jo. No, jenže teďka přichází ten nejhorší problém. Tak. Mohl bych to udělat takhle. Ne. Krávo jedna blbá. Pojď sem. Teda pojď tam. Běž tam, skoč tam. No, super. Tak to mohl udělat asi takhle. Ne, takhle bych to mohl udělat. Jo. Tak a já si teďka dám timelapse a uvidíte, jak je vlastně tam nosím. Nebo spíš vedu. Hej, krávo. Pojď sem. Pojď. Čučo. Tak ty. A ty jdeš.
lidi, stala se mi jedna nepříjemná věc, a to, že teďka vlastně právě stříhám a takový ten poslední záběr, ten, tak tam se mi nenatočil zvuk, takže to teďka to jdu dotočit. Nicméně, už tady mám skopaný, už to tam mám všechno hotový, jenom v té části, kdy jsem vlastně nenatočil ten zvuk, tak jsem to tady to všechno vysvětloval, takže vám to teda vysvětlím ještě jednou. Tak, ten piston teda už je tady, posunul jsem ho teda, nevím, jestli už to bylo dřív, ale dřív byl oblok ještě vpravo, tím pádem tam padaly ty krávy, což vlastně je špatně, ale teďka už to opravený. Jinak koukám, že tam asi chybí cedulka. Ne, nechybí, je tam, dobře, dobře. Má chyba, je tady dole. Možná ji asi nevidíte, ale je tam trošku vidět. Tak, a vlastně jak tady ta farma funguje, tak to vlastně, vy si zapnete vodu, to uděláte takhle. Tím pádem oni začnou takhle skákat, jo. Takhle začnou skákat, jinak tady mám vlastně ten vít. A vy je takhle můžete rozmnožit a můžete je prostě takhle rozmnožit, jo? Tak. Všechno, všechno, asi všechno. Tak, teďka tady to uklidím. Ty malý, ty tam spadnou, nebo prostě vypneme ještě vodu. Teďka, ty malý, tam ještě možná nějaký jsou, tak když dám piston. Počkat, tak už asi všechny spadly. Jo, už tam asi všichni jsou dole. Tady si malý krávy, protože to je jenom kdyby prostě nějaká ještě zbyla tady nahoře, tak ať vlastně spadne semka dolů. To vlastně je tím pistem, ale oni už všechny spadly, takže je všechno v pohodě. Teďka vlastně stačí počkat, až vyrostou tady ty malý krávy, pak zapneme teda lávu, se vysune tady ten piston, láva přijede, a pak oni, až vyrostou, tak vlastně se zapálej a pak schořej a tím pádem mi dají steak. Jo, takže takováhle je to takhle jednoduchým principu. No, jednoduchým docela jo, ale pak to zapojování, to fakt se, to je fakt hrozný. Tak, myslím, že to je asi všechno. Ještě plánuju dát ty lampy semka doprostřed, jako je to tady a tady taky. Ne, tady ne. Tak, tak to si asi dám tu mob trapku tričku dolejc, aby vlastně se mi tam zkazoval ten loot a asi si tam AF třeba přes jednu noc, aby se mi tam spadlo, jo, že prostě tady si to dám pryč a nechám to padat jakoby jenom na loot, jo, což bychom mohli zkusit, ale asi se jenom kouknu, jestli tady mám sklo, jo, budu mít asi tady, ano, přesně tak, dobře. Takže já si asi na chvíli zapnu peaceful, aby mi tam nepadaly ty. To bude fakt jenom na chvilinku, aby jsem to vlastně mohl vyměnit, takže peaceful. Tady si to skopeme. Tak, nicméně ještě bych sem asi dal takovou jednu věc, a to tam nějaký ty stone bricky, prostě aby mi tam nepadal ten loot ještě do těch stran a aby to bral fakt ten hopper. Jo, takže počkat, to mám tady. Tak, to bude v pohodě stačit. Stejně to potřebuje asi jenom 16 bloků. Aha. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct. A takhle. A nebo to dáme. To dám blíž. Sorry, sklo, ale... Tak. Teďka, když to zapnu, dáme to rovnou na hard. Tak, počkáme, jestli to bude fungovat. Jak to, jo, ona to jde otevřít, ta truhla, když tam je sklo, že jo. Jo, jde, jo, funguje to, super. Tak takhle to vlastně nechám třeba návknout si přes noc, třeba teďka to jdu ještě dostřihat a nechám si tady prostě, aby vlastně jsem měl ten loot z toho a tak dále, no. Takže to by byl asi konec videa, já se s váma jdu rozloučit. Máme krásnou noc, OK. Tak s váma rozloučím třeba tady, jak jsem se loučil minule. Tak jo, děkuji, že jste se koukli na toto video. Pokud se vám video líbilo, určitě dejte like. Pokud vás zaujala moje tvorba, tak se určitě koukněte do popisku videa nebo do outra, kde je odkaz na můj kanál a můžete se tam kouknout, co vlastně já tvořím na svém osobním kanále. Odebírejte za play, já se s váma loučím a ahoj.